Zrovna obě dvě se zlomily. No tak to je jasné, že jsou takhle. Tak to už je jedno, jestli jedna nebo dvě. Akorát to bude muset dodělat. Nevadí, leď kam letí. To víš, že ti nepoletí, když je větr. Buď rád za to, co dělá. Já mám plný kotel do... To je jasné, fouká, Jožko. To si z toho nedělej vůbec hlavu. Dobré. Jsi lepší jak já. Já nevidím. Nevidím. Létej, létej. Na zem ne. Když to jde, tak lítej. Pozor, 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 pozor. On co dělal, abych letěl proti tomu. To ví... Je lepší? Jo, jasné. Fakt? No jistě. Super. Jak se chová? Vyšlivěj. No a teď nefouká, víš? Haha. To je pravda, no. Haha. Tady lítej. Krásně, tady, tam. Tam. Ona to zvládá. Do těch stromů ne. No tak to nepoletí moc. No, krásné. Přistaň, já ti ho donesu. Nebo leď, no, pojď. Pojď sem, pojď, zkus to. To nevadí, tak stůj, stůj. On přestane. No, dobré. Dobré. Dobré, dobré.
Tyjo, to by les kdo záviděl, že umíš lítat v takovém větru, holku. Moc ju nehoň. Já ho nemůžu uklíznout, bacha. No, opatrně, pomalinku. Tak. Tak. No. Super. Rada. Dobré jo. Když Běž to máš tam dál. Nakloněné, nenatočíš vůbec nic. Běž tam dál. Nenatočíš nic, říkám. Můžeš. Tak šťastnou cestu. Šťastnou cestu. Baterka je konec. Zamáváme. Ježiš, tyčka z ní vypadla. No to je totiž to musíš tak a tady to jdeš. Baterička už je mrtvá, takže ji vytáhneme. To bude jasné. Jo, to je skované úplně pod kapotou, no, musí Ale je mnohem pevnější. rozdělat to. Jo. Dopředu, dopředu. Dopředu dej, dopředu, Peťo. Jedu předu, ona neletí víc. Neletí. Ty parádně přistává. Tak jo, však máš 4 nohy. Udělali jsme úpravu. Nemá sáně. Nemusí, no. Teď je v plné výbavě. Právě kvůli tomu i vyhodil se tady má ten popruh, víš? Protože já, jak jsem to vždycky měl na krku, tak se to zaplo. To je úplně na nic toto. Pozor, ať se to z ničeho nic nezapne. Ty, ona je tak rychlá, že to mě vadí. Tak uberem. Ona neumí letět. Ne, dobré, dobré. Krásně, že? Jenom tak asi jenom jakouč. Au. Ten motor úplně pálí. Jasně. Ani jedny. Tam ta trpěla. No. Tak budeme léčit, dívej. Budeme ho muset poléčit. Byla... Já bych chtěl mít oranžové koule.